Ještě jednou krásné nedělní sobotní 25. ročníku akce, která se jmenuje Mladějov Blozdorf, která si klade za cíl připomenout Polska. Zábor Polska vznikl na konci 18. století, kdy se Rakousko, Prusko a Rusko o území původního Polska. Takže těmto rakouským a německým armádám se podařilo nakonec zhruba v roku 1915 Rusy vytlačit. Rusy to byla poměrně v chvíli už nevýhodná pozice a Rusové připravovali nebo vymýšleli, co s tím. To, co vymysleli, byla ona Brusilovova ofenziva, kterou jsem zmiňoval, ale více se o ní dneska zmiňovat nebudu, protože Brusilovova ofenziva není tématem, který bychom se dnes měli zabývat, ale tématem naší ukázky období. Vidíte, že rakouský velitel zvedá své muže do prvního útoku. Jejich cílem je právě dosáhnout místa, ze kterého se chce zachránit onem se střelený pilot. Můžeme však vidět, že i ruský velitel těch pořádků, kteří drží pozice v onom statku, tak sleduje situaci velice pečlivě a rakouský útok odráží vlastním pokusem o tento útok. Rakouští vojáci potom na pokyn křičálkou ustupují a stahují se zpátky do svých zákopů. Toho pilota, který se chudák už tady možná několikátou nachází na území nikoho u svého sestřelu letounu typu Albatros. A zdá se, že pokud obrátíte pozornost k tomu ruskému táboru, tak dělostřelectvo rakouské zasáhlo i dokonce v tomto táboře, respektive přímo těch ruských lidí. A právě teď dopadají, zvedají všechno, co mají a opravdu davy, v podstatě doslova vlny ruských pěšáků vybíhají se zákopu a budou se pokoušet rakičami vykouřit z toho statku. Vidíte, že Rusové nasazují všechno, co mají, v čele vojska postupuje obrněný automobil Rusobal. Vojáci jsou za tím prý. Je pravda, že v té době jakékoliv takovéto obrněné vozidlo, vybavené kulomety a pancéřováním, mělo svou váhu. A povšimněte si kozácké hlídky útočící tryskem, opravdu poctivě tryskem, koně tu nemíváme pokaždé, takže vidíte si to. Takže vidět jezdectvo v akci na bojišti, to asi není k dispozici každý den takový obrázek. Využijte si ty útočící kozáky
a zároveň nezapomeňte sledovat z pravé strany útok ruské pěchoty. Císařští vojáci, kteří sledujete, opravdu útočí ve vlnách. Tato taktika dokonce ve své době, právě v době první světové války, byla nazývána taktikou halířskou nebo taktikou karpatskou, protože opravdu ruská armáda tady těmito vlnovými útoky pod heslem Nogo, bez ohledu na ztráty, bez ohledu na těm lidským vlnám, ani silné a velmi dobře vycvičené, vybavené rakouské a německé pluky nedokázali jim plně reagovat. Takže můžeme sledovat situaci, kdy podařilo Rakušany a Němce ze statku vyhnat. Máme částečně zahnat jak ústup, zatlačit je do původních pozic a ruské jednotky opět odpazují ty pozice, ze kterých byly před nějakou krátkou vytlačení. Jednotky, které výslednými šablemi útočí a rozhání rakouskou pěchotu a zahání útěk. Myslím, že to je něco, co opravdu není ani v Bladějově, když se tomu věnuje, to je pokaždé. Takže vidíme si to a statek je pokud znovu jsou vojáků cara Mikuláše, cara Nikolaje. Se nehodlat smířit s tím, že byl ze statku vytlačen a opět zvedá se může, ačkoliv můžeme vidět, že ztráty rakouské určitě nebyly malé, leží tam spousta na tom bojišti, tak přesto se Rakušané opět posílení. Vidíte, že ačkoliv mají spoustu padlých, řady nejsou v podstatě pořád stejně v jistě, takže stejně se rakouským velitelům podařilo přivést do zákopy další a další posily. Můžu, ať už z Rakouska, z Čech, Uher, ze Slovenska. A domnívám se, že právě v tomto okamžiku, v této chvíli nastává onen Cap de Grace, aspoň Rakušané si to myslí, čili rána z milosti, kterou chtěli zasadit ruským vojákům, ale ruští vojáci jsou opět velice dobře opevněni a zakopáni ve svých zákopech. Můžeme vidět na jejich pozicích nejenom několik kilometrů, jestli jsem dobře počítal, mají 4 nebo 5 kilometrů ruských zákopech na politně, na poměrně krátké fronty, můžeme tam vidět polní kanon, takže tyto pozice rozhodně nejsou úplně nedobytné, nebo nejsou snadno dobytné, se chtěl říct, pardon, a vidíme zase vojáků v roce 1915 v březnu, tedy ještě stále císaře Františka Josefa, tak zase jim podaří dobít. A domnívám se tedy, že pokud rakouský velitel opravdu to jsou také vážně, tak to žádá nějakou dělovstřeleckou podporu, která by měla určitě dopadnout na ruské nábor nebo na ruské zákopy, protože útočit úplně bez dělovstřelecké podpory nebylo úplně nejrozumější. Můžeme slyšet hvězdy píšťalek rakouských podůstojníků. Nicméně vidíme, že těch mužů už opravdu mnoho nezbylo a pokud se podíváte nikoliv tam, kde se teď zuřili bojuje, ale vrátíte se nalevo toho statku, tak vidíte, že tam už pracuje rakousko-uherská sanita, která se snaží odklidit, respektive pomoci zraněným, které najde na bojišti. Nicméně v tuto chvíli dochází k explozi a
a rakouské dělostřelectvo, pravděpodobně nějaký těžký moždík, protože Rakousko bylo vybaveno velice těžkým dělostřelectvem. Rakousko mělo ve své době, které bylo vybaveno opravdu velmi těžkými zbraněmi. Přes 30 cm, tak zasahuje nádraží za ruskou tratí a myslím si, že okamžikem bitva končí, protože rakouští vojáci nemají úplně sílu na to, aby zvedli své muže a